Žaneto, ty jsi vyhrála, tak co na to říkáš? Já jsem vyhrála, jakoby víme, že jsem to měla v plánu. Moje plány se občas jako neuskutečněj, ale já jsem fakt dřela, fakt jsem hrozně dřela a tohle bylo jenom třešička na dortu. A bylo to fucking skvělý. A ty jsi to věřila, jak jsi říkala už předtím, tak máš opravdu tak silný pocit, jak to cítíš? Já si myslím, že člověk by měl dělat to, co ho baví a já jsem to měla fakt jako sen, splnila jsem si ho a musíš věřit sám sebe, protože nikdo jiný v tobě věřit nebude. Bylo to skvělý. Ale jako by bučeli na mě, když jsem šla, bylo to trošku jako, chtěla jsem jim to dokázat. Chtěla jsem se na to zeptat, co říkáš na to, že někdo opravdu bučel? No asi jsou to dobytci, že bučej. Nevím, jejich věc, já to chápu. Každý má možnost jako názoru a jejich je prostě divnej. A jak to oslavíš dneska? S přáteli. S přáteli a se všema, kdo se mnou budou chtít slavit. Bylo to fakt neuvěřitelný zážitek. A jsem hrozně ráda, že jsem udělala ten krok z komfortní zóny a zažila jsem to. A ty jsi říkala, že rodina nepřijde, ale před koukou jsi říkala, že jsi to oslavila trochu s rodinou teďka, tak přišel někdo? Jo, měla jsem tady mladší ségru a švagra a nejlepší kámoše a survivory a spoustu lidí, který mám ráda, takže jako rozhodně jsem tady nebyla sama a bylo to skvělý, bylo to fakt jako skvělý, vážím si toho, kdo, všeho, děkuju moc všem. Co ti na to řekli, na tu výhru? Že to bylo šílený. Andrejka mi říká, ty blázne, proč si nedá už v prvním kole? Ale to by bylo hrozně nutný, to musí být nějaký výměny.